Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa z hry NHL 19, ve kterém se v rámci mistrovství světa v ledním hokeji v roce 2019 podíváme tentokrát na zápas Slovenska proti USA. Stejně jako tomu bylo u minulého zápasu, ve kterém hráli Češi proti Švédům, se i tentokrát podíváme na zápas, ve kterém já do samotného hraní nebudu zasahovat, budeme hrát nebo spíše pozorovat pouze simulaci, ve které se umělá inteligence postaví v rámci bodů, statistik a dalších, řekněme, faktorů, které budou ovlivňovat tenhle ten zápas proti sobě. No a uvidíme, jestli nám třeba tady tenhle ten výsledek nenapoví, jak by to mohlo vypadat v reálu, protože tenhle ten zápas se uskuteční už dnes večer. Zápas bude začínat ve 8:45, bude se hrát v Košicích a pro Slováky to bude úvodní zápas v rámci jejich domácího mistrovství. Soupisky nebudou korektní v rámci tohoto videa, stejně jako z zápasu s Českem ani tady nebudou správní brankaři, někteří útočníci a podobně, ale přesto doufám, že si tady tohleto video užijete. No a my už se pouštíme do prvního buly, ve kterém se Slováci sice dostali ke kotouči, ale hodně rychle ho zase ztrácejí a tím pádem tady vidíme první útočný výpad i na straně Ameriky. V bráně by podle všeho měl být připravený především Marek Čiliak, ale uvidíme samozřejmě, jestli tam nepřijde případně nějaká ta změna. Teď každopádně Jurčo u kotouče zaváží ho do útočného pásma k americkému výběru. Tatar si dělá prostor. Jaroš od modré bude pálit, ale Quick byl připraven. Těžko říct, jestli zrovna Quick bude ve výběru amerického týmu. Popravdě jsem Bčkovou skupinu úplně nesledoval. Nesledoval jsem, řekněme, ty soupisky jako takové, samotné obsazení samozřejmě ano a budeme doufat, že se Slováci do čtvrtfinále dostanou, protože skupina to rozhodně není vůbec jednoduchá, krom toho, že začínají s Amerikou, tak tam mají také zápas proti Finsku, Kanadě a poté samozřejmě trošičku řekněme hratelnější soupeři jsou Německo, které by snad Slováci měli porazit. Dále už tam budou opravdu ty slabší soupeři, jako třeba Velká Británie, jakožto nováček v elitní skupině na mistrovství světa, která samozřejmě také může překvapit, ale uvidíme, jestli to vyjde. Chára tentokrát neskusil střelu příklepem, ale byla to střela pouze zápěstím. Teď každopádně vidíme na druhé straně Kessla a ten tady měl prostor, nahrál svému spoluhráči, no a už i Halák musel podržet kotouč pod svojí lapačkou, takže za uplynulé 4 minuty tady vidíme šanci jak na straně domácích, tak také na straně hostů. Co je tak trošku paradox, tak to je to, že přestože Slováci pořádají tady tohleto mistrovství, tak v rámci prvního zápasu, pokud se ještě nic nezmění, což předpokládám, že ne, tak nejsou vedeni v statistikách ani v pořadníku jakožto domácí tým pro tady tenhle ten první zápas, takže za mě osobně je to takový trošku paradox, protože oni jsou doma, ale hold, tady v tomhle tom případě to tak úplně nevypadá. Teď jsme tady každopádně mohli slyšet tyčku, která zazvonila na straně slovenského brankaře. Přesto všechno se ale nic nestalo, ale teď tady jsme mohli vidět další velice pěkný útočný výpad i ze strany právě domácích. Cehlařík si tam dělal prostor, Paník, ten mohl zkusit Quicka překvapit, Quick nebyl nalepený na tyčce. Bohužel tohle bylo až příliš pomalé a tím pádem tady vidíme pouze další, řekněme, jeden z jednodušších zákroků na straně tohoto amerického brankaře. Pokud bychom se měli tady podívat případně tady opravdu na soupisku Ameriky, kterou jsem tady teď tak nějak zmiňoval, tak zrovna Quick se asi úplně nebude pohybovat v rámci amerického brankoviště, protože ten na soupisce napsaný není, ale teď můžeme vidět, že možná ten důvod je v Americe známý, protože jak můžete vidět, tak možná překvapivě, ale přes to všechno je to Slovensko, kteří se jako první prosazují. Marián Gáborík bohužel taktéž neposílí slovenskou ofenzívu, ale přes to všechno minimálně v tomto virtuálním prostředí překvapil Jonathana Quicka, který nebyl připravený na tady tenhle ten puk, který se mu odrazil po prvním zákroku přímo za jeho záda. No a Slovensko hnedka tady v úvodu této první třetiny jde do vedení. To je krásný start do mistrovství světa. Každopádně, abych se tady vrátil k brankaři, bude to tady nejspíše Corey Schneider, který je napsaný jakožto jeden ze tří brankařů v americkém výběru. Zrovna Corey Schneider je brankař kvalit, který určitě bude chtít
pomoct Americe k dosažení co možná největšího počtu bodů v té Bčkové skupině, protože to rozhodně nebude jednoduchá skupina ani právě pro Američany. Teď tady každopádně Slováci faulovali v obraném pásmu a to je tak trochu chyba, protože Surový se teďka bude muset na 2 minuty sednout na trestnou lavici, bylo to za podražení, bylo to každopádně v situaci, ve které ten faul nemusel úplně přijít, ta disciplína tady měla být o něco málo lepší, takže Tomáš Surový se teďka tady bude muset odpikat pro něj, doufejme, celé 2 minuty. Každopádně Amerika to nebude mít, řekněme, úplně složité, protože ta ty přestřelovky hrát rozhodně umí. A i teď na tomhle mistrovství nám to bude chtít určitě hned několikrát předvést. Patrick Kane, kterého jsme teďka mohli vidět na obrazovce, tak ten bude k dispozici přímo i v i na Slovensku, přímo i v Košicích, protože ten po té, co vypadlo Chicago Blackhawks v NHL, tak oznámil, že bude znovu reprezentovat americký výběr a stejně jako v Chicago, tak i v tom americkém výběru by to měl být právě on, který bude mít na své hrudi to C-čko, jakožto kapitán tohoto výběru. Každopádně minuta z přesilovky tedy už téměř uplynula a i tentokrát to nevypadalo pro Slováky vůbec špatně, protože znovu vyhráli boli a po hry nám boli jednoduše pouze vyhazují přes všechny čáry, takže tady znovu bude muset Amerika založit ten svůj útok na novo. Matthews, Kane, Moser, zpátky na Kane a tohle byla druhá tyčka, kterou jsme mohli slyšet ze strany Ameriky. Amerika se zkouší prosadit, ale ne a ne, jí to vít. Vypadá to, že tedy přesilovku Slováci úspěšně zvládli, protože Surový už je zpátky na ledě. No a teď tady Gáborík se právě se Surovým na malou chvilku vyměnili v útočném pásmu ještě puk. Teď už ale zpátky Bowser, Matthews, Kane bude chtít zakončovat, ale to se mu nakonec tedy nepovedlo. Chára si tady úplně nerozuměl svým spoluhráčem, ale přesto všechno se k puku nakonec Slováci dostávají. Zaváží do útočného pásma, dělají si prostor. Cela říkala, nedokázal vystřelit, teď si musí dávat pozor, nadzvedl hokejku Kaneovi, naštěstí to bylo tedy v rámci pravidel, ale tohle už ne. Jurčo, jakožto tedy druhý hráč na straně Slovenska, znovu s tím samým faulem, což znamená faul podražení, si půjde sednout na 2 minuty a tohle byl, řekněme, ještě zbytečnější faul, než tomu bylo u Tomáše Surového, takže jmenovci si teď v tuto chvíli už můžu tak maximálně podat ruce, protože tohle Slovensku rozhodně nepomůže. Amerika už v té první přesilovce měla relativně velké šance a tentokrát tomu nebude jinak. Dokonce pro tentokrát i vyhrála Bully a to je pro ně samozřejmě teďka v tuhle chvíli opravdu hodně důležité. Kessel se tady přece jenom ještě k tomu kotouči dostává, ale Halák dobře zasahuje. Přesto všechno jsou Slováci ještě stále připraveni, ale pozor, teď tady Baranka dobře vystihl tu přihrávku, může jít směrem dopředu, uvidíme, jestli se dostane k nějakému tomu zakoušení. Nakonec ano. Ale nadstřelil bránu Jonathana Quicka, který si nejsem jistý, jestli musel zasahovat, ale přesto všechno to nevypadalo vůbec špatně. No a i teď to bude tentokrát Tatar, který přes všechny čáry vyhodí. Takže ze strany Slovenska zatím tedy perfektně zachrané oslabení, ale teď pozor, Eichel jde směrem dopředu, ale Eichel v samostatném úniku nezakončil tak, jak bylo potřeba, přesto všechno nápor Ameriky pokračuje. Ale Halák i tentokrát drží kotouč už pevně ve své lapačce a v ten samý moment se na led vrací vyloučený Jurčo, takže znovu Slováci přečkali ty 2 minuty hrůzy, ve které těch šancí rozhodně na straně Ameriky nebylo málo, ale ani tentokrát to tedy nedokázali využít. V tuto chvíli se proti sobě postaví čtvrté útoky obou reprezentací. No ale znovu to bylo úspěšnější na straně Ameriky, co se týče Bully, ale teď znovu zaváhali na modré čáře, díky čemuž je to tentokrát Dravecký, který může jít směrem dopředu. Dravecký si dělal prostor uprostřed útočného pásma, ale tam na něj už byli připraveni také američtí hráči. Teď to byla pouze takové rychlé nahození na straně Ameriky. Kessler si dělá prostor, Kessler tady teďka dostal Oušího do zajímavé pozice, ale znovu Halák vystavuje stopku a je to další důležitý zákrok na straně Slovenska. Slovensko kromě té jedné velké šance zatím tedy hraje především ve svém obraném pásmu. Na druhou stranu, pokud to takhle bude vypadat i v reálu, tak si myslím, že můžou být spokojení, protože překvapili první větší šancí Ameriku.
úspěšně vstřelili první gól a poté, od té doby přečkali také dvě důležité oslabení. No a teď se na to podívejme. Jeden z útočících Slováků se teďka tak trošku vyšlápl na Jonathana Quicka, který ale byl připraven. No a nám tady v tuto chvíli už odtikávají poslední sekundy té první třetiny. 23 sekund je samozřejmě ještě doba, ve které by tady mohla padnout nějaká ta dobrá střela, ale Surový teď hraje, řekněme, hodně na straně v rámci toho útočného kluziště. No a teď si tady počkáme na poslední střelu, protože jasně. Ano, opravdu chceme pokračovat, protože tady bohužel se nám občas ty ovladače i odpojí, protože ne vždy jste samozřejmě tak nějak jasný, že byste nechtěli hrát, takže se vás tady hra občas i zeptá, jestli náhodou nechcete tedy zase ještě zasáhnout do zápasu, což my rozhodně nechceme. Každopádně v poslední vteřině už se tady toho moc tedy nestane, protože i po vyhraném buli to k té střele úplně nevypadá. No a tím pádem Slováci po první třetině můžou být rozhodně spokojnější. Pokud jste neviděli zápas Česko-Švédsko, které jsem vydával včera, tak tam ten první gól padl až v prodloužení, takže pokud byste chtěli vidět, jestli to byli Slováci, nebo tady pardon, Češi nebo Švédi, kdo nakonec střelili ten jediný gól v rámci toho úvodního zápasu, tak se určitě běžte kouknout na moje předchozí video. Každopádně my jsme tady viděli posledních několik málo okamžiků v první třetině. Co se týče střel, tak tam vévodí samozřejmě americký výběr, i díky těm dvou přesilovkám, tak jsou na tom daleko lépe, 10-6 na střely, ale co se samozřejmě počítá, tak to je především ten jedna gólová střela na straně Slovenska. Vyhrané vhazování je téměř vyrovnané, 7-6 pro Ameriku, každopádně trestné minuty. Ty si sice Slováci odpikali všechny čtyři, ale měli by se téhle situace vyvarovat, protože už v těch prvních dvou přesilovkách jsme viděli na straně Ameriky hned několik šancí, krom toho, že samozřejmě také měli 10 střel, které zlikvidoval Halák, tak měli také dvě tyčky, do kterých samozřejmě Halák zasahovat nemusel, ale také to byly velké šance na straně Ameriky. Teď tady vidíme znova Kanea, který se snaží prosadit v útočném pásmu, ale Halák tady na tuhletu střelu viděl a dokonce rozehrává. Tatar na levé straně bude moct založit tady ten útok. Možná tam bude dokonce to zkoušet tak nějak zakončovat sám. Nakonec Chára ještě nachází Jaroše. Jaroš zpátky na modré čáře. Chára, Tatar a hezké zakončení, po kterém Quick bude muset podržet kotouč. Slováci do druhé třetiny tady nastoupili velice pěkně. Uvidíme tedy, jak na to případně Amerika zareaguje, protože poté, co Halák zase chytil jednu z těch důležitějších střel, tak se nebál rozehrát. A tak nějak zažil tu šanci, kterou sice Slováci nezakončili gólem, ale rozhodně zahrozili na straně Ameriky a po tomto zahrození tedy můžeme vidět buly v obraném pásmu, které ale bohužel Slovensko ztrácí, takže se hra přesune před jejich brankaře, ale tam si zase nerozuměl ani americký výběr, takže Jaroš může zavést až do středního pásma, kde nachází jednoduše Daňu. Daňo si dělal prostor, ale teď znovu se budou muset Slováci vracet do jejich obraného pásma. Tady jste úplně nerozuměli. Pozor na to. Hned přes dva hráče slovenského výběru ta nahrávka prošla a díky tomu tam byla taková menší šance i na straně Ameriky. Teď už to ale vypadá trošičku lépe, ale teď můžeme vidět, že Amerika je o něco málo rychlejší. Kessel nahrává na modrou čáru na své obránce. Znovu to tady zkouší Slováci, co možná nejrychleji točit, ale Kessel se k tomu kotouči přece dostává a podívejte se na to. Je to nakonec právě Phil Kessel, který podobným způsobem jako Slováci v první třetině, tak také on přelstil brankáře slovenského výběru. Byla to taky střela, do které sice Halák zasáhl, ale po tom odrazu, který Haláka přeletěl, tak puk skončil až za jeho zády. No a tím pádem tedy Phil Kessel otevírá skóre na začátku druhé třetiny a vyrovnává tedy zápas na 1-1. Takže přestože Halák tady předvedl hned několik úspěšných zákroků, tak tentokrát na tady tuhletu dorážku už nestačil. No a po 7 minutách ve druhé třetině tady máme tedy srovnaný stav utkání na 1-1. No a začínáme tak trošku znovu, protože tady máme znova tedy vyrovnané skóre, po kterém ale Slováci dokázali vyhrát buly. Jeden z hráčů to teďka zkoušel opravdu hodně rychle nahodit na Jonathana v americké bráně, ale to se mu tentokrát nepovedlo. Naopak Halák bude muset zasahovat a také podrží tady tenhle ten kotouč.
Byl tam totiž připravený jeden z útočníků, který by případnou chybu určitě chtěl potrestat. Táhle nepřišla, my se samozřejmě dočkáme také Bully, které pokud by Amerika vyhrála, tak by mohla jít do zajímavé situace. Nakonec se přesně tohle stalo a pozor, Halák by na tady tuhletu střelu možná nedokázal zasáhnout, ale pro něj samozřejmě teď v tuhle chvíli to nebylo potřeba, protože jsme viděli, že jeden z amerických útočníků nezamířil správně teď tady, ale Pavelský, kdyby měl rychlost, kdyby byl otočený tím správným směrem, tak mohl jít téměř do úniku. Právě Pavelský je u kotouče a teď tady další důležitá střela, kterou ale dokázal vytěsnit jeden z obránců před slovenskou bránou. No a právě on se teď také dostává ke kotouči, teď už tedy ale samozřejmě Gáborík, který pokračuje v tom útočném výpadu. Gáborík chce najít na modré čáře jedno z obránců a to se mu také nakonec povedlo. Ale stejně jako na druhé straně i tentokrát tam byl úspěšný zákrok obránce, který zablokoval tu případnou šanci soupeře. No a Kane pouze nahodil na Haláka, který tedy bude muset podržet kotouč znovu ve své lapačce. A to znamená další Bully pro Ameriku v útočném pásmu, ve kterém pokud by zase to Bully vyhráli, tak se můžou dostat do zajímavé situace. Teď přesto, že se Slovensko téměř dokázalo prosadit na tom Bully, tak zase Amerika ukázala svoji rychlost a díky tomu se dostává do zajímavé šance. A znovu pozor, podobně jako předtím odražený kotouč, tentokrát ale na něj Halák stačil. No a je to znovu Halák, který po tom důležitém zákroku dokázal také rozehrát. Nechtěl se dostat k nějakému tomu dalšímu Bully v obraném pásmu, no ale Slovensko začíná mít trošku problém. Jsme tady viděli další pěknou střelu na straně USA. No a tady ještě jednou odražený kotouč, který ale tentokrát nepadal až ze záda Haláka, takže Halák viděl, že kotouč dopadne před něj a tím pádem mohl pokračovat v případném zákroku na nějakou tu dorážku. Ta ale nepřišla. Co se týče vhazování, tak Amerika právě v tuto chvíli vyhrála už 11. vhazování, takže na vhazování je to 11-8. No ale Halák je teď v tuto chvíli opravdu důležitou součástí slovenského výběru, protože i tentokrát tam zasáhl v té dobré střele. McDonagh, Pacioretty. Teď se tady oba dva hráči mění puky. Oushi zpátky na modrou čáru, Kessler. Dělá si prostor až téměř za bránou a teď tady pozor, tady málem obránce tak tady zahrozil právě u svého vlastního brankaře. Teď už je to ale zpátky Mikuš, ale ten bude pouze nahazovat. Jeho spoluhráči střídají a dokonce Suter teďka dobře dokázal ten kotouč v podstatě hned za bránou sklepnout a získat ve prospěch svého týmu. No a znovu je to Amerika, která se opravdu hodně rychle vrátila do toho obraného pásma Slovenska, ale Halák drží i tento kotouč. No a my tady máme tady téměř konec druhé třetiny. Stav je tady stále nerozhodný 1-1, ale na šance zcela upřímně musíme tak nějak přiznat, že je to především výběr Ameriky, který se teď už po několikáté dostal do velice zajímavého prostoru a do zajímavé šance. No ale samozřejmě hraje se na góly. Na góly je to tady stále nerozhodné. A my vidíme další důležité vyhrané Bully na straně Slovenska, po kterém ale se Slováci ne a ne dostat do útočného pásma. Teď se tam pokoušeli o zajímavý forček, ale ten jim nakonec nevychází poslední 10 sekund v druhé třetině a Halák si tady ještě jednou bude muset připsat nějaký ten zákrok, po kterém se také ještě před jeho svatyní rozehraje jedno Bully. 6,5 sekundy není úplně moc času, ale čas na nějakou tu střelu to rozhodně je. Hráči Slovenska se nepostavili úplně do toho defenzivního postavení, ale díky vyhranému Bully se už nic nakonec tak velkého nestane. Střela se přijde, ale ta už byla až po odpískání. No a my z toho tady máme konečný stav utkání po druhé třetině, kterým je tedy stav 1-1. No a já jsem zvědavý, jak to bude vypadat ve třetině třetí, protože právě v tom posledním dějství, tak tady se musí Slováci ještě tak trošku prosadit i v útočném pásmu, protože tahle třetina patřila Americe. Vyhrávali také na góly tedy 1-0, ale díky střeleném brance v první třetině i ze strany Slovenska tady stále vidíme vyrovnaný stav utkání. Co se týče střel, tak ve druhé třetině si Slováci, pokud se nepletu, připsali střelu pouze jednu, protože v první třetině jich bylo 6, teď máme střel celkem 7 a to není úplně fajn. Přidávky na straně Ameriky jsou
relativně přesné, 91% je opravdu hodně pěkné číslo v rámci tohoto hokeje, virtuálního samozřejmě. No a Amerika ukazuje svoji sílu, na druhou stranu, kdyby v zápase se Slovenskem šli do prodloužení, tak si myslím, že Slováci budou rozhodně tím spokojenějším týmem, ale nebudeme ještě předbíhat, začíná nám totiž třetí třetina, ve které se toho ještě může stát opravdu hodně a to důležité hned na začátku USA zvádlo a to je vyhrát to buly, ale teď si tam Chára vykročil na jednoho z útočníků krásným bodičkem, ho přitlačil směrem k mantinelu. Ale v útoku to zase trošku skřípe. Slovensko se nedostalo k žádné střele nebo k nějaké větší šanci. Naopak Gordou teďka podržel kotoučnu, ale Chára teďka dobře našel tady tuhle tu nahrávku, aniž by se dostali USA do nějakého většího prostoru, takže i díky Chárovi to tady může vypadat zajímavé. A Daniel tady měl velkou šanci na to vstřelit ten důležitý gól, který by zase dostal Slováky do vedení, ale je to Chára, který se pokouší o to též. Chára, který ho normálně vydáme spíše v obraném pásmu, se vykročil až před bránu soupeře, ale nezakončil tak, jak bylo potřeba. Pavelský, Kessel, střelec jediného gólu na straně Ameriky, to znovu zkouší, bylo to každopádně docela z dálky. Baranka, Gáborík, rozjíždí další šanci, Paník. Jaroš, dělá si prostor, Baranka zpátky na Gáboríka. Teď to bude na Baranku a Celařík si tam dělá prostor. Paník bude zakončovat a je to gól pro Slovensko, který se znovu dostávají do vedení 2-1. No a znovu tady vidíme, že Slovensko, co se týče té produktivity, tak jsou na tom velice dobře, protože proč střílet tolikrát, když vám stačí střel sice pomálu, ale za to přesných. Je to tedy druhý gól tohoto výběru a zatím tedy skvělá předvedená hra na jejich straně, protože přestože se musí pohybovat především v obraném pásmu, tak když jednou za čas přijdou do pásma útočného, tak Jonathan Quick má s těmi jejich střely problém. No a to znamená, že po necelých 7 minutách ve třetí třetině jsou Slováci znovu ve vedení a teď také dobře vystihli jednu z přihrávek, která Americe úplně nevyšla. Teď je to ale znovu Kessel. Kessel nahrává na Van Riemsdyka. Jones. Znovu se to tam nahrávají především obránci na modré čáře, po kterém se ale Kotouš dostal alespoň na malou chluku ke Gáboríkovi, ale pozor, Gáborík musel znovu zasahovat, ne, byl to nakonec Sekera. Sekera nahrával až teprve teď na Gáboríka, ale znovu se díky forechecku na straně USA dostali ještě v útočném nebo v obraném pásmu Slovenska Američané k puku. Teď se ale hra už zase přesunula k bráně Jonathana Quicka, ale tahle střela neměla tu správnou razanci. Teď se možná měli hráči trošku více domluvit na straně Slovenska, protože tam byli dva, v podstatě na nikoho. Stačilo tam trošku kopnout do vrtule a třeba by se ještě k nějaké té lepší šanci dostali. To se ale nestalo a naopak teď Amerika bude hrozit. 9 minut do konce základní části pro Slovensko. V rámci tohoto stavu by to byl vítězný úvodní zápas a to by byla senzace. To bych samozřejmě Slovensku moc a moc přál na domácím šampionátu, aby předvedli co možná nejlepší výkon. A vzhledem k tomu, že minimálně ve skupině nehrajeme proti sobě, tak jim ve všech těch zápasech budu přát jen to nejlepší. Teď se ale zase musíme vrátit zpět do tady tohoto virtuálního hokeje, ve kterém se teď v tuto chvíli USA úplně nedaří rozehrát. A teď toho krásně využil jeden z hráčů, který nakonec byl také faulován. No a už to vypadalo, že USA s tou disciplínou nebude mít takový problém, ale to nakonec forward čtvrté formace TJ Oshie, který tady fauluje. Myslím, že to byl právě Surový, kterého vyfauloval, takže Surový se teďka trošku i napravil tu reputaci z první třetiny, ve kterém to byl on, který taktéž za ten stejný faul byl na 2 minuty vyloučen. Žopá USA to první situaci dobře zvládá, podívejte se na to. Na chvilku to vypadalo, že se tady zkusí dokonce USA zahrát i v jejich oslabení, no a nakonec tomu tak opravdu bude. Wheeler se tam dělal prostor, teď možná tak trošku škoda, ale přesně to všechno, podívejte se na to, Tatar ujíždí, je tam na druhé straně jeho spoluhráč, ale Tatar to nakonec zkusil sám a to mu nevyšlo. Přesto všechno to nemyslel tenhle ten hráč v NHL vůbec špatně. A je to znovu Tatar. Daňo na pravé straně bude zavážet kotouč, ten nakonec nachází Jaroše, Jaroš tam má prostor, dělá ale prostor i pro svoje spoluhráče, no a Daňo teď byl sestřelen jedním z hráčů na
straně Ameriky. Amerika se tady přesouvá zpátky do útočného pásma, poslední 4 minuty ve třetí třetině. No a je to Amerika, která se teďka dostává do dobré šance, ale znovu je to Jaroslav Halák, který zatím dává opravdu velkou šanci slovenskému výběru k úspěchu v tomto zápasu. Teď tady vidíme Daňa, který evidentně je otřesen z toho zákroku u toho mantinelu. Těžko se zvedal, ale přesto všechno se ještě k tomu nahrávce dostal. No a právě Daňa je stále na ledě, aby to nebylo, tak to, ne, pozor, je to Jaroš, takže přece jenom tam nějaká ta výměna byla dosažena, takže Jaroš mohl v klidu rozehrát, je to Tatar, který ale se udrží na kotouči, ještě alespoň na malou chvilku, 50 sekund do konce třetí třetiny, no a teď by to chtělo samozřejmě, aby Slováci drželi ten kotouč co možná nejdál od jejich branky, což se jim samozřejmě teď v tuhle chvíli úplně nedaří. Amerika zatím nehraje, bez brankaře teprve teď Jonathan Quick opouští svoji bránu. No a je to právě Amerika, která se snaží na několikrát prosadit, teď už se zapojuje i šestý hráč v poli. No a Slovensko to teď v těch posledních 30 sekundách nebude mít vůbec jednoduché, přesto všechno tam předvedl teď jeden z hráčů, krásný bodyček a podívejte se na to, je to právě Surový, který bude moct střelit ten rozhodující gol, ale netrefuje bránu. A toho možná ještě bude mrzet, ale ne. Teď se tady Amerika nedomluvila, paník nakonec tedy na, řekněme, ještě zachraňuje to, co tam jeden z jeho spoluhráčů nedokázal, to tedy střelit gól do prázdné brány. Takže Richard Paník po špatné rozehrávce ze strany Ameriky, to vypadá, že ukončuje a rozhoduje tady tenhle ten zápas, protože není moc času, který by zbýval Americe k tomu, aby střelila ty dva góly, a zatím to tedy vypadá, že po úspěchu české reprezentace, minimálně v mé simulaci, která tedy skončila až prodloužení, tak je to i Slovensko, které překvapí v mé simulaci těžšího soupeře. Přesto všechno Amerika to ještě jednou zkusí bez brankaře, no ale znovu se nedomluvila a tohle je už pro Ameriku konečná, protože Marcinko tady sice trefuje tyč, takže ani tenhle ten hráč si neprosadí do prázdné brány, ale času už opravdu moc nezbývá a tím pádem je jasné, že tohle pro Ameriku neskončí úspěšně, protože Slovensko v úvodním zápasu na mistrovství světa na domácím ledě, na domácím šampionu poráží favorita 3-1 a oproti Česku v mé simulaci si odnáší všechny body ve svůj prospěch, protože Slovensko vyhrálo v základní části 3-1 oproti daleko silnějšímu soupeři, ale jak už jsem zmiňoval, využili všechny šance, co měli. Naopak Halák nezareagoval pouze jednou a to bylo na střelu právě Filipa Kessla. Ale to důležité je tedy samozřejmě už tak nějak známo a to je to, že Slovensko vyhrává tenhle ten zápas 3-1, my se ještě v rychlosti jenom probereme statistiky. 24 střel na straně Ameriky, pouze 12 na straně Slovenska. Osobní soubojů měli Američané o něco málo víc. Ale to důležité je tedy to, že Slovensko v úvodním zápasu poráží Ameriku. Já doufám, že jste si tady tohleto video užili, doufám, že jste si užili tady tuhletu simulaci. Co se týče slovenské reprezentace, tak tam budu komentovat 4 zápasy, ne všech 7 zápasů, ale pouze 4, protože spoustu z nich se tak nějak uskuteční v ten samý moment, jakožto zápasy s českou repre, takže s největší pravděpodobností budu komentovat pouze 4 z nich. Samozřejmě pokud by tady bylo nějaké obrovské množství lajků a podpory, tak to třeba ještě přehodnotím. Každopádně bude to určitě tedy Amerika, dále se můžete těšit na Kanadu, Finsko a s největší pravděpodobností Německo. To by měla být ta 40 týmů, kterou tady představím právě proti domácím Slovákům na jejich vlastním šampionátu. Pokud by tedy Slováci vyhráli v prvním zápasu tady tímhletím stylem, tak si myslím, že budou mít rozehnaný celý šampionát naprosto skvěle. No a já tedy pro tuto chvíli už se s vámi loučím, mějte se krásně, doufám, že jste si dnešní zápas užili a já se na vás budu těšit zase někdy příště. Mějte se krásně.